Kamile, teď se v tobě musí naplno projevit Tepličák, vyhrát na Baníku, to je něco, ne? Dá tam 4 góly. Úžasný. Skvělý zápas. Čím si to vysvětluješ, když jsme viděli teď už několik let Teplice v tom zmaru? Já si, no několik let, nepřeháněj zase. No několik let, nebo ne? Pak si to vysvětlíme. Dobře. Tak několik zápasů, dobře. Lepší. Tak to střihnem znova, ne? Ne, já si myslím, že ta zimní pauza a ta zimní příprava dala trenéru Jarošíkovi čas na to, aby skonzolidoval to mužstvo, aby ho doplnil, a ten Tyžany vypadá velice dobře. Mm-hmm. Na mě teda je až moc klidnej, takový bohorovnej až, ale to se časem jako zlepší, doufám. Ale by taky nechtěl David Kalivoda chodit do soubojů, mám pocit. Nechtěl, teda. Má stehno, jak já obě dohromady. Má teda ty nohy, to je to jako... Ta muskulatura je obrovská, ale i pozičně a hraje výborně. Uh-huh. Ale jak říkal Pavel Hoftych, nemá prej ještě dobrou rozehrávku, tak doufám, že to vypiluje. Ale chci říct, že mně se hrozně líbilo, když trenér Jarošík před zápasem řekl, že nepřijeli bránit bod, ale že si to chtějí s Baníkem rozdat 50-50. A to je strašně dobrý, protože on asi věděl, jak připravený to mužstvo je, a věřil mu. A tím, že to takhle řekl na ty kamery, tak vlil do žil prostě nám, fanouškům teplickým, jako obrovský sebevědomí právě. 3 ze 4 teplických gólů dali ligoví debitanti. Václav Sejk, 19 let, přišel na hostování ze Sparty. Jednu branku přidal taky Filip Žák, 26 let, přišel z Prostějova. Druhá liga, oba dva, doposud. Jo, a naposled se to stalo před 40 lety, co někdo, kdo hrál první ligový zápas v životě, v 19 letech, tak dal hned 2 góly. Karel Kula byl tím předchůdcem Václava Sejka. Mi přijde, že v té druhé lize jste jako nějak všichni sebevědomí. Je to tak? Sebevědomí jsme, ale samozřejmě vede to jenom jeden klub, když jsme u toho. A už doufám, že ta druhá liga brzo začne. Já to považuji od Jirky Jarošíka jako obrovská, v dobrým řečeno, frajeřina, že si prostě dobře doplníš mančaft, dobře to nachystáš. Žáka znal vlastně z Prostějova, takže má druhou ligu načtenou. Ono to není úplně lehký, trenér to potvrdí, že koupíš jako třeba jméno a ono se ti to nemusí jako do té záchranářského boju hodit. Ale tyhle kluci přišli, prostě udělali novou krev a vypadají, že to je i fotbalově. A ten zápas byl krásný, musím říct. Baník s Teplicema, super fotbal. A ještě když tady Jirka něco řekne před zápasem a ty to pak jakoby splníš, ten tým, hraješ takhle útočně. Fakt to byly jako krásný akce, krásný góly, takže mi to moc bavilo. A já mu za tohle fandím, protože trefit to takhle, že si vytáhneš kluky i z druhé ligy třeba a dáš jim šanci a oni ti to vrací, může to být cesta k záchraně. Aleši, je ti 19 let, tobě ne teda, ale představ si to, je ti 19 let, hraješ první ligový zápas, dáš 2 góly na Baníku, třetí ti neuznají. Vidíš třeba v tom trošku sebe sama, jako, že takový to zdraví sebe, věříš si a jdeš do toho hned i v tom prvním ligovém zápase? Já si myslím, že tohle v každém sportovci musí být. Tohle musí být dobré jako v každém. Ty chceš být nejlepší na světě, chceš dávat góly v případě fotbalu, chceš být nejrychlejší, nejšikovnější. A pokud to ten kluk má v sobě v 19 letech, tak to s největší pravděpodobností v sobě měl i ve 13 a s největší pravděpodobností mu to nějakou chvíli ještě zůstane. Takže a podle mě to není jenom u fotbalistů. Dopravdy to platí u všech sportovců. Aha. My jsme tady, Kamile, na začátku pouštěli euforii z teplické kabiny. Dlouho jsi to asi neužil, podobné obrázky. Začneš třeba i ty chodit teď na stínadla jako fanoušek? Už se tam budou moc vrátit fanoušci ve větším počtu? Jseš takovej fanoušek, že jako budeš chodit na stadion? Jsem, ale já chodím na všechny zápasy. Chodíš, jo? Ale většinou, když hraju v Praze, že jo? Ale do Teplice se taky jezdím dívat, nicméně to moje povolání je takový, že lidi se o víkendu baví a my ty lidi bavíme, takže já mám ty víkendy plný a proto jsem měl rád takový ty pondělní televizní přenosy a dohrávky, že pondělí je pro mě víkend vlastně. To byl asi jedinej. To zrušili, protože to právě nikdo neměl rád. Je to tak, no. No, nicméně Teplice Karviná, to je další strašně důležitý zápas. Bereš to tak, jak se Teplice trošku Karviná taky, že jo? Jedna výhra, jedna remíza. Že když to Teplice zvládnou, protože je tam 8-bodový rozdíl, tak už jako budou skoro zachráněný? Minimálně v tom souboji s Karvinou? Tak já si myslím, že to je strašně důležitý zápas pro ně a jsou nastartovaný a věřím tady v tom zápase Teplicím jakoby víc, protože
to, co teďka odehráli, určitě jim to strašně pomůže. Z pruží je to Jirka Jarošík, tam bylo vidět, že svítil jako žárovka. Jo. I jsme viděli v té kabině, jak tam začal rozhazovat ten šatník. Tak to co to jako napadlo, že tohle zrovna tě napadlo? Jako, to je krásný právě. Ale, krásný ale, emoce. Nádhera. To je super, že i ty kluci to pak vidějí a stmeluje to celkově ten tým, trenéři, hráči jdou za ním a já si myslím, že ty kluci to vnímají a já jsem to vždycky měl rád, když ten trenér jakoby takhle dával najevo, že jsme jakoby parťáci a v podstatě my jsme jakoby bojovali, když to řeknu blbě, i za něj a tu situaci jsme se snažili jakoby zvládnout společně. No. A bylo vidět, že opravdu zářil jak žárovka. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.